Jak vás tady zrovna nechal, ne, v tom busu, vole? Ty fakt ho to odhodilo. Destruction derby, vole. Co dělá? Super, já letím, vole, nevím, kde jsem. Jestli? Nahoře. Co má? No vidíš, to jsem já. Tak pojď, blbečku. Já mám bloknutou motorku. Já, to je smutný. Ach, naštěstí jsi to přežila ta motorka. Uhni, Zolo, uhni! To je debil mě trefil. Já strefil tebe? Jo. Tak nic, já jsem přidal to přední kolo. Oh shit! Destrukční derby. Kámo, ale to auto je nesmrtelný, vod. Jo, ta motorka už je na umření, vole. Macha bouchne. Jde se mnou? No, já se vlezu. Už nemám motorku, už nemám co skurvit. Běží. Raspě, netrup. Netrup. Varuj tě, netrup. Netrup. Jdem. Prostě, že tady mám schovanou tu motorku. Tak, jdem. Co to nemá kolo, víš to, jo? To je jak ty vole to, Mad Max, vole. Tady je auto. Co děláš? A kam jenem? Hrně jsem na auto a jenem. Tak já jdu na San Martin, vole. Zdar! Tak čus. Kalo, co děláš? Tak ne. Pomoc. Vidíš to, to hrně je kundá, vole. Nebo raspy. Au! Au! Kurva! Zmizel, vole. Nečím na tím, aby kam se máš odkýt. Kurňa, to jsem posraný. Věděl, že pílo je to je letadlo, pílo. Ale mám tady když tak auto, když náhrem. Viděl jsi to z mýho pohledu, jak mě hrňa zachránil. Jo. Já myslím, že je to čas na auto teda. Čau, hrdně, ale zvezeš mě. Rozstřím mu taky pneumatickou kulku tomu tý kurvě. Jaký kurvě? Ty kurvy! Vedle, vedle, neumí střílet. Au, to byla moje hlava, vole. Nemáš uhýbat. Já se snažím pneumatiku, fakt sorry. Ty jsi nějaký trefil jednou. Au, to už jsem nebyl já. Jo, tady přede mnou týpek, vole. Au, au. Hele, tak můžem úplně až nahoru najet. No to jde Ahumada, tam někdo nebude, ne? Tak tam letělo, takhle. Máš takhle. Auto? Ještě tam něco seženeš, ne? No, tak když se tam dostanete, tak... Já letím vzduchem! Vy taky, ty vlado. Vy taky? Jste? Musíš blbnout tejku, ty vlado. Jo, musím, mě to baví točíš. Kam se letěli, kluci? Ty
klkoči mě přejeli a mě přejeli a ona to pouchla. Doufám, že ti to... Doufám, že ti to stačí a to abys příště už nebyl v nul, ty vado. No chápeš to, oni mě přejedou, vole. A to pouchne. Tam nic nemá, počkej, on tam má ty růžový boty, nech mi ty růžový boty. Nebouchlo vám teď auto náhodou? Počkej, mějte, dej mi ty růžový boty, ať. Kluci, nebouchlo vám auto? Růžový, já chci růžový boty, tady, jo. Ne, to asi znova ta motorka. Ne, nám to nebouchlo, ty jo.